No tam bude se to hodí. Obě dvě ty vole. Popojí žijoku. Čup, čup. Ty vole. Teď až prdo, on tomu to vyjde na svůj. Ty vole. Vyška, jdu teď. Je možný, že to jede jako. Proč by to nemělo, protože to tlačí ten, že jo, to tlačí. Ty vole, já samozřejmě to samou půjdu. Dělej tady ten hasič, ty šedo. Myslím tě, než ty asi ti vlezu, to je vám. Už ale houkaj. Taky to může brnout, ne? Tam je nádrž. No můžou, no, ale. To je škoda i na druhý mám. No tak to už nějaká je, ale má tam nádrž, že? Druhý by měli kolejt aspoň, že? No, ale tomu nelezou moc, ne? To není zavolej. A je to nějaký ten řidič, toho auta. To je tam ten, co se drží za tu hlavu, ne? No? Já nevím. Ale ty musí víc si kvapení, víš? Nebo stáhne, že jsem tak do hasiče. Dělejte hasiči, kurva. Praskali jsme. No jo, ale jestli to bochne, tak to bude docela... Kdy máš fanci? Tady jo. Ty vole, to, tak to vypadá. Vítám to. To je dobré, nebo jo? Poteču. Tamhle ten už běží ze sprayem, to střeká aspoň to je. Jo. No až to nám to zkrátka, to už jsme zachránili. Hasičárna tady a hasiči nikde. No tak to mám. Co to je? Co tam je? A tam sedí, Vojto, tam sedí. Nebo ono prdol, taká boku. To bylo, ale ty, proč je to to samo? To je asi nějaká, já nevím, nechma s tomu, co chodí. No, stojíme úplně a bouchu na auto, nebo tady nahoře je auta. Pěkně tady hoře auta na parku, všichni kajeme se tam a vytěla, vyhoří. A teďka, volej hasiče, teprve štěkáme na hasiče, ještě jedu. Tak můžeš, pojď rychle domů. Teďka už jedeme. Já to vám natočím. Je to důkaz máčku materiál, důkazný materiál, takže točit to můžeme normálně. Hlavně bachar by to bouchal. Když to radši? Ale smačuj moc, nechoď tomu vlíní, barčo. Ty vole. Tam je ještě druhý. Ty vole. Ty vole. A už jdou hlavu. To už nebo, pojď blíž. Kdo? Ne, to tady ten kolik, když ten spálec, když jsem za tu hlavu, to je jeho auto. No já vím, ale musíte taky v tohle vypadat.
tam měl nějaký zkrátka. No tady člověk, no dělá si prděl, jako tamto auto, nebo co jako. Ty vole.